Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na YouTubeovém kanále Gamebox, kde si dnes uděláme krátký spotlight na nového čempiona ve hře League of Legends, Yasua Nesmiřitelného. Yasuo je bojovník, který má vysoké sustain poškození a mobilitu, které znedlí smrtelnostnou zbraň v teamfightech. Má však slabou early game, která je nejlepší cestou k jeho zastavení. Yasuo je ideální čempion na mid a top linku. Po případě se dá použít jako jungler, kde vynikne svou vysokou mobilitou, díky které má vysoký potenciál překvapit nepřítele na lince. Nejsilnějším spelem Yasua je Q, Steel Tempest, která se dá použít na rychlé farmení, ale také na útěk při gangu. Pasivka, dvojitá šance na Critical Strike. Yasuo získá Put Ban Flow, čím rychleji se pohybuje, tím rychleji se jeho flow nabíjí. Po nabití Yasuo získá štít, pokud je zasažen nepřátelským hrdinou, minionem či neutrálním monstrem. Yasuo se svým mečem vrhne vpřed a zraní své nepřátele v linii. Pokud zasáhne cíl, získá jeden stack Gathering Storm. Když získá 3 staky, Steel Tempest vypustí vzdušný vír, který cestuje v linii a vyhozuje všechny nepřátele do vzduchu. Pokud Yasuo použije Steel Tempest během Sweeping Blade spellu, zraní všechny nepřátele okolo sebe. Pasivní. Flow se nabíjí rychleji. Aktivní. Yasuo vytvoří vzdušnou stěnu, která se pomalu pohybuje dopředu a blokuje útoky nepřátel na dálku. Yasuo přeskočí své nepřátele způsobem zranění a označí je. Pokud Yasuo použije Sweeping Blade vícekrát za sebou, dává tato schopnost zvýšený damage až do určitého limitu. Yasuo nemůže tuto schopnost použít na nepřítele, který je již označuje. Yasuo se teleportuje na nejbližšího nepřítele, který je vyhozen do vzduchu. Na okamžik jemu a všem nepřátelům okolo, kteří jsou také vyhozeni do vzduchu, znemožní cokoliv dělat a způsobem zranění. Po dopadu na zem Yasuo získá bonusový Armor Penetry. Za Gamebox udělím tomuto hrdinovi 7 z 10. Ještě několik málo prostřihů ze hry za Yasua. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, prosím zanechte like a odběr. Opět znovu na viděnou u dalšího videa ze hry League of Legends.